Tohle to ber. Policie, ruce rozdělení! Čupko jim nastala! Ten to teda sakra zaplatí. Ten zaplatí lidé tak opravdu. Tak mluv, kdo ti to udělal? Čekám, že je potrestáš. Zemřel Karel Paleček. Bojím se toho večera. Chci tě odpanit. Už toho mám plný zuby. Za Riznarovou se nám přijde představit nějaká mladá, krásná slečna. Takže ty se mě díváš do očí a u toho mě lžeš? Kdo se tě nebojí, ani já nemám se s vás posrat? Dostal astmatický záchvat a nikdo mu nepomohl, lebo sa mu vysmielali. Až si to vyřídím s ním, tak na tebe taky dojde. Kamarády, já s neudělám takovýho poseru. Měl byste si rozmyslet, na čí straně stojíte. Vyhrál jsi parchan? Nějaká vrstva, ne? Nechápu, jak může vědět, kde se pohybuju. To je dlouhodobá záležitost, pane Majere. No, je pravda, co se o vás říká. Stopy, který nedostala laborka, to je absolutně neprofesionální práce. Doufám, že víte, na kterou stranu se máte přiklonit. Co to máš v ruce? Vyjdi to! Obklopili mě. Měli v ruce nůž. A donutili mě, abych se slíkla do naha. Vypadně odsaď! Učil jste mýho bratrance, než jste ho zabil. Přišla naše chvíle. Měl byste si dát pozor. Přece víte, že on mi zabil syna, vy to musíte vědět! Asi vás brzy ošukám.